Dobrý den. Dobrý nový semestr. To jsme ale dopadli, přátelé. To si člověk myslel, že tento semestr už bude běžně na fakultě humanitních studií, kam se jistě každý může přijít na přednášky podívat. A ono houby, nebesa, to zase zařídila jinak. Takže zase natáčíme. Ale konec konců, tahle ta situace, kdy člověk neví, co ho čeká druhý den, a kdy kolo štěstěny se tak točí a my jsme zase dole pod ním, jak praví jedna tarotová karta. A kdy ukrutná smrt, přehrozná smrt, jak praví druhá tarotová karta, tady všude obchází. A kdy člověk se musí stát poustevníkem, pokud může, jak praví třetí tarotová karta. To je situace naší doby a zároveň je to duchovní situace barokní, protože co už je baroknější než tato kombinace? Smrt, kolo štěstěny a poustevník. Případně ještě ďábel, který obchází a člověka svádí, aby porušil všechna možná nařízení. No, to je přece barok. A tedy si budeme povídat o baroku českém. A vy si možná můžete říct, má-li toto být navázání na předchozí přednášky, ve kterých jsme přece hovořili o českém středověku a skončili jsme Žižkou, právě byste čekali, že se pustíme do české reformace a budeme si povídat o jednotě bratrské a o Komenském a tak dále. Bylo by to logické a přirozené, ale já jsem si uvědomil, že opravdu o tom nevím dost. A protože nejsem Václav Kecílek, tak o tom, o čem nevím dost, nebudu mluvit. A řeknu jasně, ne, o tom nevím dost. Takže udělám takový skok a vlastně jádrem těchto přednášek tohoto semestru, budeme-li živi zdrávi, bude české obrození, české 19. století. Protože tam přece jenom badatelsky jsem v některých oblastech udělal opravdu nějaký svůj výzkum, došel k nějakým věcem, komentoval nějaké texty, editoval nějaké texty, takže snad nebudu úplně kecílkovský. A zároveň, abychom úplně nepřeskočili tu dobu velkou, tak ty úvodní dvě přednášky budou o baroku, v této přednášce o baroku katolickém a v té příští přednášce o baroku evangelickém, jakožto dvou matricích, ze kterých potom vzchází české obrození. Protože celé to 19. století svým způsobem jde buď po té jedné linii, nebo po té druhé linii, po té barokně protireformační, nebo ona už tak moc protireformační není, anebo po té linii vlastně reformační a toleranční. Ať budeme potom potkávat Kolára, Němcovou, Erbena, Klácela a mnoho dalších osobností, o kterých většinou známe jen takové ty stereotypy, taková ta prostě vlastenecká kliše. Jak oni bojovali za ten národ proti zlým Němcům. Tak my si je představíme samozřejmě ve světle trochu jiném, jakožto osobnosti v evropských souvislostech, v evropských kontextech a také samozřejmě v kontextech duchovních, protože všichni nějakým způsobem se vyrovnávají s dvěma matricemi, nějakým způsobem navazují na jednu nebo na druhou. Takže to, tajly nebesa a kolo štěstěny, bude obsah tohoto semestru. Uvidíme. Musíme být připraveni na všechno. Tak zhůru do toho. Zhůru do toho, kéž hoří popel můj.
Kéž hoří popel můj je název prastaré antologie, kterou komparatista Václav Černý sestavil ještě v 60. letech z poezie evropského baroka, takže tam je poezie španělská, Teresie z Ávily, a italská, pozdní Michelangelo, a francouzská, angličtí metafyzici a všechno možné. A pak teda na závěr, skromně už jsou tam ukázky z baroku českého, z Michny a Brýdla. A Černý velmi správně, protože od toho je na světě komparatista, ne aby pěstil nějakou debilní literární teorii o Nany, ale aby srovnával. Černý se pokouší ukázat, že i ten velmi skromný český barok nese ty též základní rysy jako barok evropský. To znamená, že je tam, já nevím, jestli je to moc na tom obale té knížky vidět, ale tam je, to je rytina, na které je upoutaný člověk a nějaká bytost mu tam prostě rve vnitřnosti. Jo? A to je jakoby ta symbolická situace barokního člověka, jak se cítí na světě. Jako člověk rvaný a rozervaný mezi nebem a peklem, mezi tělesností a duchovností, mezi exaltací a úzkostí. Jo, barok jakožto doba prudkých, vášnivých protikladů a umění, které nějak vyjadřuje tenhle ten protiklad. Jo, taková ta prostě Teresie z Ávily, která říká v té praslavné básni: umírám, že neumírám. Co se to člověku kecá, když neumírá? No, ta antologie je samozřejmě stařička, za pár kaček po antikvariátech ji najdete. Václav Černý je v mnohem překonaný, ale pořád jako jakési východisko pro pochopení co to je barokní mentalita, to je dobré. Druhou knížku k tomu doporučím. Gustav René Hocke. Svět jako labirint. Labirint, no to přece známe, že jo? To je Komenský, labirint světa a ráj srdce, to je ten evangelický barok. O tom budu vyprávět příště. Ale tahle knížka není o Komenském, ta je o evropském manýrismu, jakožto předpolí baroka. A nezabývá se tolik těmi explicitně duchovními souvislostmi, mentalitou, antropologií baroka, ale jakýmsi vývojem formy, který vlastně směřuje k témuž. To, že pokud renesance představila jakýsi formální řád, ideální představou člověku a uměleckém díle, které také reflektuje tu harmonii, tak barok je právě to vyšnutí té harmonie. Jo? Že ten ornátus, to, jak je to dílo vytvořeno, vyzdobeno, vlastně se jakoby vymkne tomu řádu, vybují jako kvasnice, když zaděláváte těsto. Jenom sráči používají prašek do pečiva. Droždí, to je skutečný barok. Jo, a teď ono to vykyne a je to barok, nebo těsto. Pořádné. Hocke. A teď subspecie těchto samozřejmě strašně zjednodušeně naznačených velkých konceptů se můžeme podívat na to, co máme v českém baroku. Doopravdy. No a že vy se řeknete, tady mám přece spoustu knížek a nějaká CDčka. A kdo chodí po Praze, nebo vůbec prostě s barokem je dneska už spojena ta představa té jaksi výtvarné krásy, nádhery, náš český barok, náš Karlův most a tohle to všechno. No jo, problém je v tom, že z těch tří uměn, to znamená výtvarné, hudební a literární, to české literární baroko je opravdu až ta popelinka vzadu v koutě, velmi chudička ve srovnání s těmi výkony, zvláště vytvářenými většinou tady Italy a Němci, našimi. To je jeden problém. A druhý problém je v tom, že
to, co opravdu máme v českém literárním baroku, moc neodpovídá tomu, co si Černý představuje, že by tam být mělo. Jo, ty rozervané, metafyzické básně. Vy ukažte. No, něco máme. Samozřejmě, doporučení hodné jsou stále ony průkopnické antologie, které dělal Josef Vašica. Tohle je ta soubor studií z sklonku 30. let, kde právě objevuje ty texty a říká, že přece jenom něco tu máme. A to jsou tady studie a ta druhá věc, to je antologie Kalistova. Co mám založeného? Život svaté paní Luitgardy, vybrané z nějaké jiné antologie. Luitgardy, která je na Karlově mostě. Tahle ta kniha, to je skutečně antologie textů, jakoby barokně vyštafírovaná, že jo, přesně ta rokoková mušle, andělíčci. A Kalista jakožto vlastně prvotně historik, nikoli literární historik, ale taky jako komparatista, který se zabýval italskou literaturou, zkouší taky vidět ty duchovní souvislosti a hledat ty vzlety a nechází toho strašně málo. To, co odpovídá těm principům, jsou v zásadě dva texty. To je Brydělova báseň Co Bůh, člověk, kdokoliv věk, co já, co ty Bože svatý. Jo, jak člověk je ten smrad a hnis a puch a hovno, kdežto Bůh je ten širý duch. Jo, to je jako jedna poměrně výjimečná báseň, volně podle německých předloh. A pak je tu druhá výjimečná báseň, poema, cyklus, skladba, zároveň hudební. No a ten samozřejmě znám ještě lépe. Kdo by tě chváliti žádal, Maria, Matko Boží? Neboli Michnova loutna česká. A náš český, jeho český, Jindřichohradecký, mystický barok, ale volby. Kolega Kvapil našel jeden německý barokní tisk, který se jmenuje Epitalamium Marianum. Napsal to v Mnichově nějaký kněz jménem Kuhn. Vypadá hezky židovsky, že? Ale asi nebyl žid. No a to je předloha loutny české, takže, jo, jak říkali někteří kolegové, ono to vypadá jako moc exkluzivně na to, aby to bylo skutečně plod českého literárního baroka. Tak je to zase překlad z němčiny. Co naděláte? Takže ne, tahle ta představa o barokní mystice, rozervanosti českých Terezí z Ávily. Ne, bohužel. Když tak jenom drobné importy. To, co tu máme, pořád ještě je toho relativně dost, to je také barokní, ale vlastně to slovo barokní tady znamená něco trošku jiného, nebo jinak řečeno, jsou to jiné aspekty baroka, než ty, které zdůrazňuje Václav Černý, anebo Gustav René, Hocke a další barokní badatelé. A to je vlastně to velké téma národní existence a definice českého národa a českých dějin. Jo, čili něco, co opravdu prostě spadá velmi do našeho tématu, do prostě českých dějin duchovních, nějaký pojem z téhož Zdeňka Kalisty. A to je vlastně budování nějakého obrazu světa pomocí systému dvojí symbolů. Já tomu říkám systémy dynamické a systémy statické. Symboly dynamické. Symboly dynamické, to je pokus ukázat jakoby dějinný pohyb český od toho velkého zabloudění, jímž byla česká reformace toho kacířství, zpátky do lůna jedné všespasitelné katolické církve, jako jí to a ten Žižka, ten Hus a foj, to bylo jako to prostě bleh. A jdeme zpátky. A
tyhle ty symboly, to je to zdůrazňování kontinuity se tou starou tradicí Přemyslovskou, svatováslavskou, se zbožným králem Karlem IV. A se vším tím vlastně předreformačním, o kterém jsme hovořili v podstatě skoro celý první semestr. A zároveň je to zdrazování těch, nebo vystavování těch symbolů návaznosti Čech a české země na tu evropskou katolickou tradici. K té symbolice svatováclavské, jenom ještě jednou připomenu to CDčko, nebo tu nahrávku, tady tu, nebo to hlavní skladbu, prostě Zelenkovu, Sub Olea Pacis, to už jsem tady zmiňoval, myslím, několikrát, ale ona opravdu je naprosto zásadní pro pochopení. Jo? To je tam, kde se zpívá, že Habsburkové jsou z krve svatého Václava. Jsem říkal, je to trošku blbost, zároveň ne úplně. Jo, ale jde o to, že zdůraznit, že to, co chceme říct sami o sobě, jo, že tady ta kontinuita. No, ale ty symboly, jak říkám, dynamické, ukazující na tu kontinuitu, to je zjednodušeně řečeno to mariánské a jezulátkovské. To znamená, to je symbol Panny Marie Vítězné. Proč tady nemám žádnou Pannu Marie Vítěznou? To si najdete kdekoliv. Obrazy Panny Marie Vítězné. O co šlo? To bylo, že to je Panna Maria Vítězná neboli Panna Maria Strakonická. To když táhlo císařské vojsko na Prahu, tak u Strakonic našli obrázek Panny Marie s vypíchanýma očima. Maria Jezulátko. A mních karmelitánský Dominik a Jezu Maria to vzal a řekl, ha, toto budiš, použiju z dovolení do knížečku, jako vyobrazení toho obrazu, říká, toto je naše paládium, Panna Maria byla potupena, ona se pomstí a ona té Bílej hoře ty kacíře rozdrtí a dá jim do držky. A rozdrtila a dala jim do držky a generalissima, jak se často v baroku říká, a to se říká, to jsem si nevymyslel, Panna Maria, jakožto generalissima. Jako potom možná generalissimus Stalin. A každý český zbožný katolický kněz, když jde do Říma na pouť, měl by tam navštívit kostel Santa Maria della Vittoria, kde je uchováván ten obrázek, teda kopie, ten originál už se nedochoval. Jo, ten kostel byl vlastně, ne že byl úplně jenom postaven pro ten český obrázek, ale je to jeden z ústředních motivů toho kostela, to je, jak Panna Maria vlastně vrátila Čechy do lůna katolické církve. Jo, tak to je jeden. Pak samozřejmě mafiánský sloup. Jo. Víme, jak se natáčíme v roce 2021 a víme, jak léta páni 2020 prostě vrcholily ty spory o znovu postavení mafiánského sloupu. Pan Kameník, to je nejúspěšnější skvoter novodobých českých dějin. Že levicová manažera skvotovala kliniku, on zaskvotoval staroměstské náměstí. A ta černá stavba mu tam zůstala, to je dobrý, to je jako je náš největší terorista, důchodce Balda, volič Okamury, tak největší český skvoter je tam ten ultrakatolický Kameník. No, budíš mu přáno. Takže mafiánský sloup. A ten další velký symbol návratu, to je pražské jezulátko. A teď mi to vypadlo, takhle, pražské jezulátko. Rytina, barokní kopie svatého obrázku. Si říkáte, co to je za blábol? Ano, pražské jezulátko, ale proč je tam Jiří Karásek z Lvovic? No, protože Jiří Karásek z Lvovic, jasně dekadent a hermetik a všechno možné, ale zároveň to byl velký ctitel malé strany a ctitel českého baroku a během života napsal celá, bydl na malé straně, tak během života napsal řadu próz spojených právě s motivem pražského jezulátka a s evokací toho baroku a to jezulátko je právě obraz toho božského, které vítězí nikoliv silou, těmi vojsky na Bílé hoře, jako Panna Maria generalissima, ale vítězí tou dětskou nevinností, tou hrou.
Vždycky mi pražské zvolátko přišlo poměrně, jestli jeden čas chodívával na mše, už je dávno, v 90. letech někdy. A vždycky mi to přišlo takový prostě bizarní, mám ten kostel rád, ale ta soška mě vždycky poněkud štvala. Infantilní. A Zdeněk Leubauer má takovou úžasnou přednášku právě o pražském jezulátku, že to je obraz Boha, který si hraje. Jo, to jezule, to dítě, které vlastně je ten Bůh a má pod sebou tu zeměkouli. Je to obraz boží moudrosti, která si podle knihy přísloví hrála se sily lidskými. Jo, ta lehkost, která přemáhá svět. Říká, to, je jako, to není špatný. Jo? Takže jezulátko je také symbol té příslušnosti katolické Evropě. Víme, jak to dlouhá historie, jak to sem prostě ty španělsko-české šlechtičny přivlekly, jak to jeden dostal jako dědictví, druhá to dala potom ze své příbuzné a pak to nakonec se ocitlo v tom karmelitánském kostele na Malé Straně. A to už je i to vlastně na hranici už toho statického. To znamená té idyly, která se rozhostí, když jsou dějiny dovršeny. Pokud my jsme v těch 90. letech, o kterých tady tak jako sentimentálně občas vyprávím, měli pocit, že dějiny skončily. Jo, ta slavná vyvrácená Fukuyamova teze o konci dějin. Jo, tak český barok, to je do velké míry podobná mentalita. Dějiny skončily, pravá víra byla obnovena, vláda Habsburků byla obnovena, kacíři byli vyhnáni, švédská, saská a jiná vojska byla zahnána, Panna Maria zvítězila a teď už je prostě klid a takhle už to bude natrvalo. Jo? Čili od té dynamiky k té statice. A velká část českého baroka proto v podstatě není už takhle apologetická. Jo, takové to, my jsme vyhnali ty kacíře, respektive naši svědci a Panna Maria prostě společně vyhnali kacíře, ale je statická. Je to to oslavování toho, že se dobře máme. Řečeno slovy básně Pavla Kohouta z 50. let. Teď, když máme, co jsme chtěli. Čas bychom se radovali, že jsme dočekali svátku veselého a Bohu milého svatého Václava. A to je, milí přátelé, zase pro změnu Holan, ale ne Vladimír Holan, ale Václav Holan, Holan Rovenský. Mimo jiné byl také poustevníkem v Českém ráji, vidíte, jak ten poustevník se nám tady vrací. Ale slavný je nejenom pro to poustevnictví, ale pro svůj kancionál, jeden z těch mnoha kancionálů, které jsou vlastně nejtypičtějším literárním žánrem nebo literárně hudebním žánrem českého baroka. Ať je to tedy kancionál Holanův, kancionál Štejerův, kancionál Mango, ten nakonec ten Koniášův, které vždycky, to není kancionál, není jako zpěvník, co to je zpěvník. To je taková knížka na celý rok, knížka na celý život. Protože tam je opravdu ten průběh toho roku, od toho adventu přes Vánoce, Velikonoce, všechny ty možné svátky. A vlastně skoro každý den je možné říct, čas bychom se radovali, že jsme dočekali svátku veselého a Bohu milého svatého. A ta báseň, ten písněvý text, je záměrně udělán, takže tam se dá, a autor to chce, aby se to dělalo, doplňovala jména dalších svatých, že jsme dočekali svátku svatého Vojtěcha, svaté Terezie z Ávily, svatého Ignáce z Loyoly, svatého Jana Nepomuckého a tak dále a tak dále. Pořád je důvod se radovat, jo, radujme se, jo, svět je kulatý a čas je kruhový, čas neustále jde prostě do kolečka, dokola, nic se nemění. Jo, jasně, lidé se rodí, umírají, stárnou mezi tím, žení se, rozvádějí, to ne v té době, to se řešilo jinak. Ale v zásadě svět je hotový a nic nového už na něm nebude a je to takto dobře.
Jo, ta představa v to dobré uspořádání světa, to je ono, jo? To je vlastně ten idylický český barok. A to je velká část Michny, toho autentického Michny, jo? Ne té exkluzivní loutny české, ale těch jeho fakt jako lidových kancionálů, muziky mariánské a muziky svatoroční, příznačně. Jo? Ten prostě stálý běh času pořád dokola. A to, že je tam ta smrt, i to patří k tomu řádu. Řekněte, že to je hezká smrtička. Tuhletu smrtičku mi vymodelovala ne tež Dorotka, to byla ještě malá, když dělá onačejší výtvarné. To byla malinká. Teď už dělá onačejší výtvarné projekty. A co je na tom k smíchu? Na mě děsí tvůj vliv na malé děti, že malují smrtky. Ne, ano, kazí mládež. Ano, celý život kazí mládež. No proto jsem přece učitel, abych kazil mládež. To je odjakživa, to je nejvyšší poslání pedagogické kazit mládež. No, no, smrtičku. A namalovala ji proto, že si poslechla tohle moje CDčko O smrti veselé. Kam jsem právě naspíval s Davidem Cíznerem a s muzikou Freskou některé právě z nejtypičtějších písní o smrti českého baroka, protože ta smrt je tam, jak říkám, velmi přítomná a jsou tam, že jo, ty slavné děsivé obrazy těch rozkládajících se těl a těch lebek, které se kutálejí a ty pekelné příšery a tohle všechno. A nebudu tady znova zpívat rozšklep se tlamo pekelná, protože to jsem zpíval několikrát různě, všude možně, protože znova zpívat nebudu, ale tak bych se hodně rozvášnil. Takže ano, je to děsivé, ale zároveň v té děsivosti je jistá poetika, jistý humor. A i to je vlastně nakonec didaktické. I to je prostě součástí toho didaktického, ano, učitelského, katechetického zaměření českého barku. Všechno je to proto, aby prostě lidé byli rádi ve světě tak, jak jest. Nestažili se nic měnit, protože prostě takhle je to dobře, aby prostě se moc nemlátili a nekradli a hlavně nekacířovali, protože pak na ně přijde smrt a bude po prdeli. Není náhodou, že písně o čtyřech posledních věcech člověka, jeden z těch fantastických souborů morbidních, ilustroval v Nové době Josef Váchal. Jo, měli jsme tu Karáska, a teď máme Váchala. To znamená je vidět, jak ten barok byl opravdu poté, co byl znovu objeven na sklonku 19. století, tak se stal takovou projekční plochou a zdrojem inspirace pro množství umělců, obvykle těch spíše kontrakulturních. Více či méně. Takže i ta smrt, více, jako říkám, může být děsivá, je součástí toho prostě dobrého řádu světa. Teď jsem ale tady něco vynechal v tomhle svém chaotickém na klavírním seznamu. No je. Moje chyba. Už jsem starý popletený. Vynechal jsem Beckovského Poselkyni. Pokud jsme totiž mluvili o tom, že typickým žánrem českého baroku je kancionál, tak druhým typickým žánrem je kronika. A tohle to je nejslavnější barokní kronika, Jan Beckovský, nebo také František Jan Beckovský. Vyšlo to roku 1700, takže se to dobře pamatuje, 1700. Jo. A to je právě ukázka té zase proměny toho dynamického v to statické. To byla vlastně nejvlivnější česká kronika té doby. Prodávala se stále, četla se do sklonku 18. století. A tam je, samozřejmě jsou zdůrazněny ty staré české dějiny předreformační s tím Karlem. Potom je tam o tom hrozném kacířství. A mimo jiné, Beckovský líčí scénu, která před bitvou na Bílé hoře katedrále svatého Víta bylo slyšet takové divné šustění a chrastění.
tu tam začaly obcházet bytosti. Jeden s takovou dvoukulatou čepicí a pak paní se závojem na krku. A jeden z biskupské čepici a s veslem a s berlou. Byli tu čeští svatí. A těšili se, že už nastane ta Bílá hora. Až ty kacíři budou poraženi. Samozřejmě svědci k tomu měli jistou motivaci, protože rok před tou Bílou horou nastalo takzvané vyčištění chrám. Chtěl jsem říct vyčištění kraje, to je z Tolkiena, to je jiná historka. Vyčištění chrámu, to je, když se vlády ujal Fridrich Falcký, tak součástí té jeho, jaksi, jeho podoby reformace zhora vedené bylo vyčištění katedrály, rozumí se, zničení a prostě zdevastování vší umělecké výzdoby, protože on byl kalvinista, takže tam jako velmi striktně u nich prostě bude úplně jako, to bude čisté jako holandské chrámy. A to se opravdu velké části, nejen, že se nelíbilo těm svatým, jejichž hroby byly rozbity, ale nelíbilo se to ani velké části českých protestantů, protože to většinou nebyli kalvinisti. A nebyli tak radikální obrazoborci. Takže tenhle ten aspekt byl potom vykládán, jo, to byl jeden z těch hříchů, a pak nastalo to potrestání. Je právě Beckovský. Já se k Beckovskému ještě dostanu, jo, ale ještě chci po něm ukázat jednu další knížku, která je něco pozdější. Ta vyšla teda anonymně, ale za to má nové vydání. Jmenuje se Země dobrá, země česká. A to je zase taková jako stručně vybraná kronika podle Hájka Beckovského se zdůrazněním té trojitosti. Jo, ta triáda historická. Hegelovská, řekli bychom téměř. Teze, antiteze a zase návrat. Jo, starý dobrý čas předreformační, reformační kasíství, a tu jsme zpátky. A pořád dokola staročeská víra je správná, katolická, nejlepší Češi byli Václav Vojtěch a o tam těch hnusných kacířích nebudeme mluvit. No, takže to je ta jakoby triumfalistická do jisté míry podoba, do jisté míry obrana. A když mluvíme o obraně, musí být zmíněno jméno Bohuslava Balbína. Občané, čeští lidé, přijďte bránit Český rozhlas. Vchod z Balbínovy ulice je volný. To znáte, že to je z Pražského povstání z 1945. Když dneska by taky člověk někdy řekl, občané, přijďte bránit Český rozhlas. No to hezky založeno. Janem Antonínem z Eggenbergu, nevím proč, to byla nějaká výstava o české šlechtě. Balbín. Balbín je jeden z historiků, jeden z autorů, který se velmi podílí na tom mýtu české země katolické, zbožné, koneckonců jeho historické dílo. To je takový jako trošku přívěšek k jeho dějinám Madon, dějinám Panny Marie, těch lokálních, jo, Panna Maria Tuřanská, a Panna Maria Boleslavská, a Panna Maria Svatohorská, jo, prvotně píše vlastně mariánské dějiny, a teprve tím pak jako vlastně dodá teda i ty české. No, ale tohle to je rozprava krátká, ale pravdivá, později nazvaná Obrana jazyka českého, to je naopak jeho text úzkostný. Ten český barok není reálně úzkostný, když mluví o smrti a o mrtvolách. Ne. Ten je úzkostný v této podobě, když hovoří o tom, že to velké poudání o slávy barokní Čechie, oni neříkali barokní, to slovo nepoužívali, že to jsou keci v kleci. Až ta zem je ponížená, že je bezvýznamná, že je postupně zbavovaná své autonomie, kterou měla předtím před 1620 i za před obnoveným zřízením zemským, tady přesněji, a že je postupně germanizována. Já vím, že potom, kdy o tom budeme hovořit v semestru, jak
se různě definuje, co to je český, jestli to český musí nutně znamenat jazykově český, ale Balbín je jeden z těch, pro kterého to má znamenat jazykově český, a on říká, všechno špatně, jo? Český jazyk upadá a příznačně se dovolává svatého Václava. To je moje obžaloba. Objevuje-li se opoštěně, je určitě spravdivá a nikdy nepřestane být spravedlivou. Ty, o nejváženější a největší z patronů české země, Václave, buď Vratislavem a svým Čechám navrať starou slávu. Postav nás zase na to místo, odkud jsme vlastní zbabělostí a zločinou nenávistí jiných, nebo podlízavostí mnohých neprávem klesly, oddáni až dokonce nejvěrněji tobě i přesvaté víře i panovníkům. Ty ochranu a posil našeho národa, zanikneme-li v tobě, zanikneme. Od nových obyvatelů bys marně očekával tu úctu, s níž tě česká země po tolik staletí následuje a miluje. Proto naléhavě opakujeme, nedej zahynouti nám i budoucím. Samozřejmě, tenhle ten text Balbínův byl vydán pak za osvícenství a byl pak celé 19. století byl oblíbeným za protektorátu, znova se to vydávalo, znova se volalo Balbín. Zase, ono to má evropský kontext. Obrany nějakého jazyka se psaly všude. Jo? Němci psali obranu němčiny proti vlivu francouzštiny. Například. Jo? Každý měl pocit, že ten jeho jazyk není dost ctěn. Ale v českém případě skutečně to znamenalo to, že ten jazyk reálně ohrožen byl, to, že opravdu prostě bude postupně vystrčen, odstrčen do role jazyka, který se sice formálně používá při korunovaci, ale jinak se stává prostě jazykem lidu prostého a tam už je skoro ho stejný, jak se tehdy jevilo. Takže tak se to vezme. Jo? Ty úzkostné tóny tam jsou. V každém případě od Balbína, těch obran a toho dovolávání se svatého Václava a těch pokusů o jakési obrození uprostřed baroku vede cesta ještě k jednomu fenoménu, kterým naše dnešní povídání uzavřeme. A to je barok po baroku. Myslel jsem ten postbarok, nevím, jestli ho někdo jiný užívá, pokud ano, budu rád. Co ten postbarok? To je vlastně přežívání barokní mentality a barokního umění a barokního vnímání toho, co to je český národ a co jsou Češi. A to trvá po celé 19. století. To je Jakub Jan Ryba a jeho písně Pohřební, které jsou zcela v tom barokním duchu, ačkoliv už jsou psány na začátku 19. století. A to jsou nápisy na hřbitově v Albrechticích, taky začátek 19. století a zcela barokní duch. A to jsou Sušilovy sběry moravských lidových písní duchovních. Jo, tam zase člověk najde ohlasy z těch kancionálů. A to je konec konců... Jo, to šlo z dola a ze zhora, už tady jednou byl Beckovský, tak teď Beckovský, jo, tohle není knížka z roku 1700, to by měla jinou typografii. To je knížka věrná 1879, díl druhý, jo, protože Beckovský vydal za svého života jenom ten první svazek a potom byl z rukopisů vydán ten svazek druhý a ten vyšel... Ten vyšel náklem dějící svatojanského, a ne, to jsem se spletl. Dějící svatojanské, to je tohleto. Hned se k tomu dostanu. Čili trvá zájem o to, ale dějící svatojanské vydalo paměti Františka Jana Vaváka, souseda a rychtáře Milčického. A prosím vás pěkně, co to je? Co to je? Co je to dějící svatojanské? A kdo to byl Vavák? Dědictví svatojanské byla takzvaná knižní matice. O
tom ještě možná budeme někdy povídat, co to byly knižní matice. Zjednoduše řečeno, to byly instituce, které šířily četbu mezi prostý lid. A dělalo se to tak, že út matice, ten, kdo se prostě přihlásil ke členství, složil nějakou částku, třeba 100 zlatých, a potom prostě každý rok mu měla přijít nejméně jedna kniha, někdy více, podle toho, co zvládli, až na věky. Jo, to se složilo za celý rod. A dějství svatojánské se to jmenuje proto, že to vlastně vzniklo tady v prostředí katolického kléru ve 30. letech 19. století a mělo to právě uchovávat tu prostě katolickou zbožnost. A příznačně to vydávalo nejenom, že tady vyšel nový překlad Bible a vyšly různé prostě cestopisy po svaté zemi a životy svatých, ale to, co vlastně oni vydali nejcennějšího, to jsou právě paměti Vavákovi. Jo? Kněz Jindřich Skopec, jen jako mnoha malých českých kněží, vzdělanců, buditelů, z rukopisu vydal paměti toho prostě lidového písmáka jménem Vavák, které zahrnují vlastně josefinskou éru, začínají pár let předtím, před nástupem Josefa II. Jádro je právě popis těch událostí josefinských, těch velkých reform, a pokračují potom až do roku 1816, jo? Čili už prostě za době Františka, už za Biedermajeru. A tyhle ty paměti jsou fantastickým dokladem toho, jak barokní obraz světa přetrvává. Jak se vlastně jakoby nic nezměnilo. A když se něco mění, jak ten Vavák říká, to jsou nějaký divní novoty. Jak nám popisuje ten selský rok, všechny ty zvyky, ty svátky, ty pranostiky. A Vavák není běžný sedlák, že jo, ten Richtář, ten lidový písmák. A čte Beckovského, jo, ne tenhle ten druhý díl, ale ten z roku 1700. Jo, a furt dočte a furt se prostě snaží porozumět a jo, tak jako mapuje tu svoji oblast kolem na tom Kouřimsku a jako zkoumá české dějiny a potom nastanou ty josefinské reformy. Toranční patent, a on je úplně prostě, ty vole, co to je? Svět se zbortil? Kacíři? Povolit kacíři znova? Vy se zbláznili! A teď jako nastanou ty osvícenské, řekněme, revize českých dějin, a Vavák říká, ne, to není pravda, protože Hájek a Beckovský to píšou takhle. A my jsme sedláci, my jsme lidé prostí. A my se držíme toho, co je staré. A to je, přátelé, ten klíčový argument pro porozumění, ne argument, ale klíčový důkaz, prostě je to klíčové pro porozumění toho, jak se český barok mohl tak jako strašně udržet. Ono to prostě trvalo dlouho, bylo to nějak stabilní, a ono se to vlastně lidem líbilo. A když potom přicházejí na sklonku 18. století reformy, tak ti sedláci vlastně to moc jako nechtějí. Ti se nejde, že jo, chtěli zrušení poddanství, to jako zajisté, tohle jo, ale proměny světa, rušení svátků a nějak jakože povolení nějaký evangelíky. A ten zásadní argument Vavákův je, naše víra je stará. Je scéna, jak on se hádá s nějakými pastory těch tolerančních sborů. A teď se hádá, mimo jiné tam jako hovoří o české koruně svatováclavské versus té uherské, o které se vypráví legendy, že byla přinesena přímo z nebe. A on tomu věří. On tomu věří, že prostě byla svědě přinesena z nebe. Ačkoliv nyní učenostové a noví kronikáři všechny téměř v starých kronikách zapsané divy a nad rozum lidský stavé věci zamítají, mezi jinými i tu korunu uherskou, aby z nebe byla pochybují, proto však přece svatou jí jmenují. Proto prý, že již je ten starodávný zvyk, tak jí jmenoval. A teď o té české koruně svaté a podobně. A teď ta poenta. Tuším my sedláci, abychom jen zůstali při starém. My máme naše pole stará, a právě stará, mějmeš taky starou víru. Na ta pole nám svítí staré slunce, starý měsíc,
Nechtiš náš rozum osvěcuje staré umění starých otců a staré církve. Jestliže prvé svět byl lepší a nade všecko jadrnější, nežli jest nyní, tak iť i to mudrství nebylo ničemné. A jak by bylo, poněvadž i to nynější od starého plyne a původ svůj má. Tohle prý je jezuitský štrych, stará víra, staré víno, stará mince. Mnoho je z těch, jež mají rádi staré víno a starou minci, ale nemají přitom starou víru. Všichni pak nejradši máme starého pána Boha, měme pak taky rádi starou víru. Give me that old time religion, give me that old time religion, give me that old time religion, is good enough for me. Abychom pokračoval. Byla dobrá pro svatého Václava, byla dobrá pro svatého Jana Nepomuckého, byla dobrá pro Karla IV. Je pro nás dobrá dost. Kdyby vlák znal tuto americkou píseň, jistě by jí zpíval. Já, čili ono se to nějakým způsobem vžilo. Čili jeho argumenty, proč katolicismus, ty nejsou teologické. Ty jsou prostě proto, že tady byl a že prostě my jsme na to zvyklí, jsme takhle vyrostli. Byl velký spor o Vaváka. Josef Pekař, velký český historik konzervativní orientace, ne tak moc katolický, spíš fakt jako konzervativní, říkal, Vavák to je klíčový svědek, jak se český barok vžil. A byli jiní, kteří říkali, no jo, ale Vavák to je jako výjimka, to byl luxusní sedlák, to byl ten privilegovaný sedlák, který právě jezdil do Prahy a stýkal se s těmi učenci a byl vlastně, ukazovali ho, jako to je ten výkvět českého selství, no, běžní sedláci asi nečetli Beckovského a nejezdili do Prahy na kafíčko k F.L. Věkovi. Samozřejmě vystupuje Vavák taky u F.L. Věka. Já takže velký spor o Vaváka a zároveň to je velký argument ne už jenom o baroku, ale je to i takový zvláštní hlas ze sklonku baroku v dnešní době, když totiž někteří nejmenovaní historikové, jako třeba kolega Pullman, říkají, no ten husákismus byl dobrý, protože lidem se to líbilo. Pozor na tenhle argument. Prostému lidu se vždycky líbí něco, co vlastně trvá už dlouho a oni jsou na to zvyklí. Má být poenta? To je divná poenta. Prostému lidu se to líbilo. Samozřejmě třeba až na ty tajné evangelíky. A o těch si budeme vyprávět příště.